Dobrý den, vítám vás u pořadu Válka tuningu. 2 týmy mezi sebou budou soutěžit o $50,000. Ukážeme si nyní a všechny si představíme. Tým A. Mark Catterson, Mike Simpson, Dave Wild a James McDonald. Tým B. Jeremy Fitzgerald, Homer Griffin, Carl Carlson a Fred Flintstone. Teď, když jsme si představili všechny členy týmu, ukážeme si jejich automobily, které vytuní. Automobil A, automobil B. Když už to máme, můžeme úplně začít. Začínáme teď. Hej, podejte mi někdo na hře. Odvezte tohleto a podejte mi jinou gumu. OK. Tak jo, tady je ta guma. Sportovní, skvěle. Já to tam dám. Mám další, skvěle. Už jsem tady, hledal jsem tohle. Já to tam oddám. OK. Odendejte nárazník. Hej, našel jsem z Ferrari. Dobrý. Jdu najít další věci. OK. Já odnesu tenhle nárazník a dám ho tamhle. Já ještě půjdu něco hledat. Mám to světla a dáme sem nový. OK, jdu pro to druhý. Jo, tady je. Dáme tam bílou větrací mřížku. No dobrá, dáme tam bílou. Tak jo, odendáme kapotu a dáme tam červenou, jo? OK. Tady jsem našel další. Skvěle. OK, máme hotovo. Oba dva týmy už mají svá auta hotová. Nyní se na ně podíváme, jak vypadají. Auto týmu A. Opravdu moc pěkné. Myslím, že by mohli vyhrát. A auto týmu B také vypadá, že by mohli vyhrát. To se uvidí teď. Dobrá, nyní je čas na test rychlosti. Tak jo. 3, 2, 1, start. A obě dvě auta vystartovaly, ale auto A je rychlejší. Kdo to vyhraje? A nebo B? Asi spíš Ačko. A v cíli je první auto A. Vyhráli 50 000. Co budete dělat s 50 000 dolary? No, dohodli jsme se, že si je rozdělíme a každý s nimi naloží, jak on chce. Velice dobře, takže já se s vámi loučím a brzy nashledanou.